Dobrý podvečer, vážení posluchači. Jak jistě všichni dobře víte, dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět vám již známý Josef Skála. Pepo, vítej, přeji dobrý večer v dnešním dnu plném deště, zaplať pán Bůh, jak říkáme my ateisté, protože tady strašně dlouho nepršelo, takže dobrý večer. Hezký večer tobě, všem skvělým posluchačům tvého rádia a děkuji za pozvání. Dneska máme 7. května. Zítra je státní svátek, den vítězství, ale já osobně ho jako den vítězství nepovažuji, protože ještě 8. května umírali na, teďka nevím, na kterém tom nádraží, lidé, kteří byli postříleni běsnícími příslušníky Waffen-SS. Jo, a v podstatě u nás skončila skutečně druhá světová válka až 9., kdy přijeli Rybalkovy tanky. Jak to cítíš ty? Tak samozřejmě ta manipulace, když se zvedá žaludek prostě s celým tím příběhem, který je stělesněním vůbec největší v celých našich dějinách, největší, nejnezištnější pomoci, kterou nám kdy kdo prostě poskytl. Za cenu prostě tolika lidských životů vlastních, zdravotních následků, často doživotních a tak dále. Tak kdokoliv má jen trochu cti, svědomí, morálky, tak se pokloní prostě před jejich památkou a ušetří si sebe menší žvást, který to jakýmkoliv způsobem zpochybňuje, počínaje tím, že se neustále přesouvá nějak to výročí a tak dále. Každý člověk soudný ví, že 8. vládě, ale i 9. května umírali ještě lidé. Prostě. Ano, ještě 9. Rukou nacistických vrahů. Hmm. Jo, takže ano, 9. května, teprve 9. května byla opravdu osvobozena Praha. A vykládat nesmysly, protože to chce někdo, já nevím, západně od nás, to je důstojné, je to trapné a svědčí to jenom o úpadku intelektuálním i morální prostě postaviček, které tím lepším honí kariéru. Já jsem si dneska přečetl od jakéhosi člověka, který zřejmě je zaplacen Serešem, nebo já nevím kým, třeba redakcí na Novinkách, že nás vlastně ta sovětská armáda neosvobodila, že nás osvobodili Vlasovci a povstalci a že přijeli ta rudá armáda, že přijela do osvobozené Prahy. Jo. Já když tohle to čtu, tak si říkám, já nevím, kdo to řekl, který klasik to kdysi řekl, já si to nepamatuju, kdo to řekl, je to hodně okřílené řečení, ale národ, který zapomene vlastní historii, je nucen si ji prožít znova. A já bych nechtěl, opravdu nechtěl prožívat něco, co si prožívali moji rodiče a prarodiče, to šílené období protektorátu, ve kterém zemřelo na 360 tisíc českých občanů, aniž bychom byli ve válce. Máš svatou pravdu, Vláďo, řekl to Santa Jana, americký filozof, ale to není rozhodující. No, děkuji. Řekli to potom mnohdy ještě jiní a hlásí se k tomu a tak dále. Je to velká pravda. Ano, Lenka Procházková říká lidem, kteří padnou do takových mdlob, jaksi duševní bezdomovci, mně se to hrozně líbí, duševní bezdomovci. A to je kategorie lidí, která je dnes, řekl bych, systematicky produkována školstvím, médií a ostatními jinými prostředky, kdybych utváření názorů, postojů, stanovisek a tak dále. Je to velmi nepěkné zjevení a máš pravdu, nám hrozí. A v tom mimochodem to přepisování dějin je velmi nebezpečné. Tam nejde jenom o to, že to uráží lidi, kteří to zaslouží jako poslední, jako úplně poslední. Ale je to politická zbraň. Hmm. To je snaha, jak si vytvořit psychologické prostředí pro to, aby se mohlo znovu vyrážet do války a zatahovat naší zemi do války pod cizím velením, v cizím zájmu
a dokonce proti jedné či více jaderným mocnostem, což je příšerný hazard. A celá ta, celá to přepisování dějin slouží především těmto cílům. To je třeba na rovinu prostě si říci. Já jsem dostal, Pepo, od jedné naší posluchačky maila, kde píše o tom, že je úplně příšerné, jak je ta mladá generace okolo těch 18-20 let už s tou školou a tím vymýváním mozku, jak je zdeformovaná, protože oni skutečně tvrdí, že nás ta rudá armáda neosvobodila, ale dobila, aby nás mohla okupovat, a že v podstatě ti Vlasovci byli hodní a že ten Vlasov byl dobrý, ale oni nevědí, že Vlasov tady vůbec nebyl. Když je to nesmysl, on to tvrdil i ten starosta Řeporyjec, který tam dokonce nechal udělat nějaký pomník nebo co. Když tady vůbec Vlasov nebyl, tady byl Buňačenko a Vládvál, čili tady asi 8 nebo 10 hodin jenom, než odtáhli a vyvraždili po cestě půl věsnice. Ano. Máš svatou pravdu, tak Vlasovci, je třeba připomenout základní údaj, který se zatajuje zuby nechty dneska. To nebyla součást Wehrmachtu, to byla součást SS. To je velice důležité rozlišení. Ano. Když se koncem roku 1944 tady zjevil v Praze Vlasov a tuším, že tu byl i Himmler a další prostě potentáti Třetí říše takzvané, tak mu dovolili konečně, pač jim teklo do bod, aby sformuloval definitivně tu rudou ruskou osvobozeneckou armádu ze vším všudy. No a ona se účastnila, to je další pikantérie, která se dneska zatlouká, ona se potom účastnila velice agilně třeba bojů v Ardenách. Mm-hmm. A ti Vlasovci se chovali mimořádně krutě k americkým vojákům, které nějak třeba zajali nebo byli zraněni a podobně. Takže když v roce 45 ti Vlasovci prchali přes Prahu jaksi Američanům a v domnění, že jako tam je čeká nějaký ráj, no tak Američani s obrovským gustem vydali Vlasovce sovětským úřadům, protože si moc dobře pamatovali, jak se hovacky ti Vlasovci chovali k americkým klukům prostě v těch Ardenách. A ta základní myšlenka, Vláďo, to je samozřejmě, nebo základní, že bych rozměr tohohle tématu. Když někdo říká, že se Praha takzvaně osvobodila sama, tak já chci předeslat, že si neobyčejně vážím každého, kdo se zúčastnil květnového povstání. Jako celého odboje. Ale ten poměr sil byl zhruba následující. V Praze bylo zhruba 4000 příslušníků policie, četnictva a finanční stráže a tak dále. Zatímco německých ozbrojených složek bylo v Praze minimálně 30 000 chlapů a na 60 000 bylo bezprostředním prstenci kolem Prahy. To za prvé. Za druhé, získat zbraně bylo velmi obtížné. To byly ruční zbraně v podstatě a dostat se k nějakým dalším. Tomu pomohlo vládní vojsko do jisté míry. To je třeba taky ocenit. Ale říkat, že se mohla Praha jak si ubránit proti minimálně 900 000 Schernerovy armádě, která směřovala přes Prahu do amerického zajetí, tak to prostě to je slabomyslnost. Jo? To může říct jenom slabomyslný člověk. Oni utíkali před sovětskou armádou, no logicky, protože na americkém území se válka nevedla. Jo, vyhlazovací válku vedla nacistická bestie prostě na sovětském území. To jsou dokumenty, já se usmívám mořským smíchem, ale to není smích, to je jenom takový povzdech. Víš, jako, že má být vyhladověno třeba minimálně 30 milionů obyvatel Sovětského svazu. A podobné věci. To nic podobného nacismus neměl v úmyslu vůči třeba Francii, Británii a tak dále. A existují výroky vysokých amerických činitelů, kdyby byl víc času, jak tady nalistuju a najdu je, kteří říkají, že to byl Sovětský svaz, který uchránil Spojené státy před válkou na jejich území. Jo, takhle doslova. To nebyli nějací novináři, to byli vysocí generálové prostě a politici a tak dále. A takže tvrdit, že Vlasovců bylo pár,
utíkali samozřejmě, jak jsem říkal, k Američanům, pač věděli, že doma je čeká trestno logicky. Jestli někdo přísahá vlastní zemi a potom obrátí zbraň proti vlastní zemi a jejím spojencům, tak co, mají ho jako litovat nebo mají dát ještě dárek? To tak bývá ve válce. Ve válce, kde Sovětský svaz ztratil 27 milionů životů, tak jako co asi ty Vlasovci mohli čekat než tvrdý trest. Jo. Mimochodem zdaleka ne všichni byli popraveni, jo, aby bylo mezi námi jasno. Někteří to přežili v těch trestanických lágrech a tak dále. A nebylo jich málo. Potrestáni byli především ti velitelé jejich a tak dále. Máš pravdu, prostě je to nehoráznost tvrdit, že se Praha osvobodila sama, nebo že ji osvobodil vlastenci. Mimochodem existuje jeden z účastníků, pan Schneberg, možná si to jméno slyšel, znám ho dobře, je to skvělý člověk, je mu 93 roku, je velice živý pořád, nedávno jsme se znovu viděli. A on ti stál na barikádě, kousíček od, jak tomu říkáme, kulatého náměstí, na Praze 6, 9. května ráno. A už neměli ani munici, už neměli nic a hlídali tu barikádu a najednou slyšeli směrem jako od Ruzině hukot těžké techniky. A jako říkali, tak to je s námi konec, to prostě si Wehrmacht se na nás řítí a dopadneme špatně. No a ona to byla sovětská armáda, jo, čili i takové osobní, řekl bych, zážitky dokládající, jak to bylo, myslím, velice přesně vymezují pravdu proti tomu příšernému lání, které dneska prostě má navrch a balamutí zejména mladší generace a vede k riziku, že ti mladší lidé se budou velmi obtížně orientovat v dnešní, na dnešní historické křižovatce. Ano. A to je velmi nebezpečné. Víš, můj táta byl ročník 21. To by nemá cenu říkat, co znamenalo ročník 21. Totálna einsatz. Ano. Byl nasazen v Hamburku v té fabrice, která byla v dubnu vybombardovaná. Ještě s jedním kamarádem se mu v dubnu, to bylo okolo 15. poloviny dubna, podařilo utéct po strašci plný cesty po nocích, většinou na nákladních vlacích a pěšky se dostal do Prahy, kde ho schovali známí. Ale jakmile vypuklo pražské povstání, tak táta stavil barikády a nebojoval s puškou v ruce, to teda ne, to nebojoval, ale ty barikády stavěl a v podstatě tam se u toho pohyboval a ten právě mi říkal, že když tam přijeli ty ruské tanky, on byl někde u Staromáku, tak že propukli v ohromný jásot, protože teprve tehdy věděli, že je konec války. A to táta nebyl vůbec komunista, táta byl Masarykovec. Jo? Takže mu nemůže nikdo tvrdit a nakonec potom skončil v Jáchymově, že by je nějak miloval. Ale on říkal, to ti byla taková radost, že už konečně ty nenávidění Němci budou do hajzlu. Takže co se nám to tady snaží namlouvat, když třeba my jsme to zažili od svých rodičů a prarodičů, kteří to zažívali na vlastní kůži? Máš na to opravdu, můj táta měl velmi podobný osud. Byl nikoli v totalizaci, ale u Technischen Odhilfe, byl o 4 roky mladší než tvůj táta. A taky u toho Technischen Odhilfe na českém území teda, někde kolem Ruzíně museli stavit nějaký ranové, či co schovával se řadu týdnů, účastnil se povstání se zbraní v ruce s vlastním tátou, s mým dědečkem. Byli u toho, jak zastavili poměrně velkou německou jednotku někde na Kolínsku, ozbrojili a tak dále. Ano, my to máme, jak říkám, Vláďo, my to máme v chromozomech. Přesně to tak. Máme v chromozomech, jo. Nám nikdo nebude vykládat, že ty zhovadilosti, co se píšou teď na seznamu, že Sovětský svaz byl spojencem nacistického Německa. Že spolu rozpoutali druhou světovou válku, že se dohodli o rozdělení prostě Evropy a světa, tak Sovětský svaz ztrácel, někdo to jednou přepočítal, denně na 16 000 lidských životů.
Ano. To je strašlivá bilance. Jo? Ne, a ne snad proto, že by, jak někteří blbci dneska píšou, že snad to velení je hnalo nesmyslně jak si do útoku někam a že považovalo za nějaký maso. Ne, to vůbec není pravda. Uchodem ztráty, vojenské ztráty Sovětského svazu a nacistického Wehrmachtu jsou neříkám úplně vyrovnané, ale není mezi nimi zásadní rozdíl. Přičemž je třeba připočítat, že už při zahájení jaksi plánu Barbarossa, kromě Germánů, táhli na Sovětský svaz téměř milion vojáků tehdejších spojenců nacistického Německa. Jo? Takže kdyby se sečetly oběti na lidských životech i těchto prostě zemí, tak by to možná bylo úplně vyrovnané. Ale prostě mě se hnusí. Je to amorální a je to prostě amorální a intelektuální podsvětí, které si bere slovo a snaží se nám přepsat dějiny způsobem, který každého soudného člověka uráží a bohužel mladší generaci přivádí často do velkých, řekl bych, myšlenkových zmatků. Máš pravdu. Navíc taky vyčítají v novinách, teda mimochodem, ještě než se k tomu dostanu, tak já jsem včera, teda převčírem 5. května, tak jsem hledal po mainstreamu, zdali se tam objeví nějaký článek popisující začátek pražského povstání. Říkám pražského povstání, protože máme zafixováno toho 5. Ono to začalo už dřív třeba v Prostějově a tak dále. A mezi nimi i u nás v Brandejse. Ale pražské povstání 5. května, to je takový zažitý datum. Pepo, já jsem sice na Novinkách i na Mladé frontě bylo napsáno, že 5. května je významný den České republiky, počátek pražského povstání, ale to bylo všechno. Já jsem tam žádný článek, který by o tom psal, nečetl. Oni už se urvali úplně ze všech řetězů. A zřejmě se dá hodit dneska kariéra tím, že se prostě pravda, za níž jsou obrovské lidské útrapy, obrovské lidské hrdinství a tak dále, ohýbá do naprosto obludných prostě vůlů a rozměrů. Zřejmě tím se dneska dá honit kariéra a je mi z toho velmi smutno. To máš pravdu, bohužel. Dále, co říkáš na to, že jsem četl článek dneska o tom, že Američané, konkrétně Patton, chtěl jet s pomoci Praze, ale bylo mu to zakázáno Stalinem, protože chtěl okupovat Prahu. Ten člověk, co to psal, já si jméno nepamatuju, takže nevím, jak se jmenoval, byl to dneska na Seznamu, tak ten zřejmě vůbec nechápe, že existoval nějaký Teherán v první řadě a potom Jalta. Vůbec nechápe, Vláďo, a já tady připomenu epizodu, kterou jsem už v jedné relaci v minulých hodinách či dnech uváděl, uvedu i tady. Já jsem se před nějakými asi 15 nebo kolika lety ocitl před kamerami České televize na místě, kde stával sovětský tank číslo 23 na Smíchově a proti mně stálo 6, řekl bych, fanatismem natržených všelijakých vojenských historiků, redaktorů, byl tam senátor, jeden na poslanci a tak dále. A oni na mě vyrukovali krom jiného s tím, že snad Stalin zakázal Američanům jako osvobodit Prahu a tak dále. Já jsem se tak usmíval, říkám, počkejte pánové, jako kdy jako bránil snad Stalin Američanům osvobodit Prahu v roce 1939, 1940, 1941. Ti lidé byli v tu chvíli, jak si propadli absolutního zoufalství, těch 6 pravičáků na mě koukalo. Někteří rudli v obličeji a tak dále. Jsem říkal, počkejte, tak vy chcete z toho, co se odehrálo v několika posledních hodinách války, poté, co Sovětský svaz přinesl ty obrovské oběti, poté, co byl 3 roky vlastně jedinou velkou protivahou nacistické agrese, tak teď chcete jako se tady dohadovat o tom, jestli jeden, druhý den, tohle, tamto, to snad nemůžete myslet vážně, když jste k smíchu a k pláči.
Jo, to, takhle to přeci se, takhle se to přeci ne, v dějinách neděje a tak dále. Navíc v Praze byli, to se málo uvádí dneska, například důstojníci Office of Strategic Services v průběhu povstání. A jednali nejenom s vojenským křídlem, s Českou národní radou a s tím Kutlvašerovým vojenským křídlem České národní rady, na tom velitelství Bartoš a tak dále, ale jednali i s tím generálem Tusenem a s dalšími prostě pohlaváry nacistickými v Praze, co si s nimi projednali, pak se otočili a odjeli, nikdo jim nic neprovedl a tak dále. To kdybych byl takový demagog, jako ty, co dneska mají navrh, tak bych z toho udělal příběh. Jak to, že nacistická moc jak si nezavraždila důstojníky Office of Strategic Services? Ne, prostě. Chce to do věcí vnášet elementární fakt, elementární logiku. A pak to bude jinak. Já vždycky, víš, se snažím cítit do duše, do myšlení těch kluků, Rusů, Ukrajinců, Kazachů, prostě všech národností, které byly v tu chvíli v mundurech sovětské armády. Když už Hitler spáchal sebevraždu, nad Reichstagem vlal rudý prapor se srpem, kladivem a hvězdou a směřovalo se k podpisu prostě kapitulace a tak dále. A ty kluci a i ženy samozřejmě v sovětské armádě se strašně těšili, že teď už pojedeme domů a už nám nic nehrozí. A ono se ukázalo, že Praha ještě potřebuje prostě pomoc. A oni vyrazili a jeli, ten Koněv jim dal naprosto jednoznačný rozkaz nikde se neohlížet a hlava na hlava do té Prahy dorazit co nejdřív, což je mimochodem stálo i životy třeba v té Chodkově ulici směrem na Klárov a tak dále. A když se nad tím zamyslíš, ty chlapy i ty ženy, a hlavně ty chlapy, těch bylo víc samozřejmě, asi přemítali o tom, jako jak se vrátí domů, že kdo všechno z jejich příbuzných už nežije, kdo je zmrzačen, kdo z jejich ženských příbuzných byl znásilněn, jak často mimořádně skromně se tam přežívá, protože veškerá technika i zemědělská a tak dále byla odvelena prostě do armády. A hrozně se chtěli vrátit domů a začít nový život a pomoci prostě těm, kdo přežili a tak dále. A dostali rozkaz prostě, že mají jet na Prahu a oni to udělali. A vůbec o tom nepochybovali, nepřemítali a tak dále. A dneska se najdou vyslovená hovada, to se nedá jinak nazvat, sprostá hovada, která prostě kolem toho šíří nějaké špinavé poznámky, spochybňují to, čili jak to znesvěcují a tak dále. Já myslím, Vláďo, že až se jednou převalí tohle všechno a bude nám poněkud lépe než dnes, tak já ti mám takový nápad. Nešlo by to nějak zařídit, že až budou třeba normální obchodní vztahy s východními zeměmi, až to nebude zakázáno a pokaženo a tak dále, že by třeba ty energetické zdroje a jiné věci, které já věřím, že znovu je začneme odebírat za nějaké velmi přijatelné ceny ve vzájemně výhodném kontextu obchodním, že by byly dostupné pouze lidem, kteří se neprovinili touhle sprostou špínou. A že by byly uvaleny sankce na ty, kdo takto sprostě lžou a ženou nás dokonce znovu do války, takže by měli doživotního zaracha prostě na laciný plyn, na lacinou ropu a na všechno ostatní prostě. Já si myslím, že je nejvyšší čas prostě o tom začít přemýšlet. Aby, možná, že by se jim to řeklo nahlas, takže by třeba se nad sebou tak trošku zamysleli. Ne, Pepo, to by byli první, kteří by se otočili na obrtlíku, jako to bylo vždycky, a hlásali by, že oni to vždycky mysleli dobře a vždycky, rozumíš, a otočili by se a nebyli by najednou silně provýchodně zaměření. Já jsem to slyšel od své babičky, která měla za okupace krámek a říkala mi, že tam chodil člověk, ta rodina, ta kupovat, a ten chlap na černo zabíjel prasata. Jo, to bylo tenkdy zakázaný, protože museli odezdávat krupony nějaký to deputáty, to maso a to. A on zabíjel na černo prasata. A oni ho ty Němci chytli a odsoudili ho na rok do vězení a samozřejmě šel do koncentráku na ten rok. Ale nebyl tam ten politický, takže přežil.
a vrátil se, a to bylo ještě v běhu toho, té války, jenomže on tam musel podepsat, že jim bude dávat informace o těch, co překračují ty zákony tehdejší protektorátní, jinak, že ho nepustí z tého koncentráku. A on to dělal. Ale přišel květen a on najednou byl ohromný partizán, který byl rok koncentráku za to, ne že zabíjel na černo prasata, ale že dělal pod odbojovou činnost a stal se dokonce tajemníkem prvního národního výboru. A potom babičku chtěl pověsit, když byl v tom koncentráku, tak ta rodina měla strašlivou bídu, měli tři děti. A babička jim dávala na úvěr, na věčný úvěr, protože věděla, že jí to nezaplatí, jenom proto to zboží, to jídlo, aby neumřeli ty hlady. A ten člověk se jí odděčil tím, protože byl ohromný partizán a odbojář, že jí ve 53. roce, protože až do 53. roku tam vydržela, taky chtěl pověsit na Lucernu. A teď si vem, že mě bylo víc jak 4 roky a byl jsem tam přitom. Já si to pamatuju do dneška. Takže tito lidé, o kterých ty mluvíš, by byli přesně tak, jako ten člověk, který Hošek se jmenoval. Se zachoval takhle. Ti, co o kterých mluvíš, Pepo, by byli první, který by byli velikánský, otočili by se na obrtlíku. O tom nemám nejmenší pochyby, pamatujeme to i v jiných situacích, Vladimíre, už i za našeho života, pochopitelně. Je na to odporná podívaná, to jako je třeba říci. A máš pravdu, že oni mívají i ve vlastním zájmu velice akutním i mimořádnou vynalézavost, jak prostě přepsat si ten svůj dosavadní postup a život a tak dále. No, nezbývá, než abychom si zachovali zdravou paměť a připustili podobných, řekl bych, podpásovek od těchto lidí, co možná nejméně, a dokázali je jaksi držet v náležitých mezích, protože to totiž vždycky každou změnu i změnu, která je k lepšímu, zoufale diskredituje. Toho máš svatou pravdu, že pak i lidé, kteří mají pevnou víru v to, že jdeme k něčemu lepšímu, tak když vidí podobné případy, tak často zahořknou. A já si jim ani lidsky nedokážu přesně, prostě nějak divit. Je to tak, jak říkáš prostě. No. Na druhou stranu, když se vás vrátíme k tomu, my víme o tom, že byly podepsané dvě kapitulace. Byla podepsaná 7. a 8. 7. v Remeši, kterou Stalin neuznal, protože tehdejší Sovětský svaz jako faktický vítěz války, tomu nebyl přizvaný, takže se dělala ta kapitulace potom 8., ale já jsem dočetl, a to nevím, jestli to přesně, ale dočetl jsem se, že poslední podpis pod kapitulační listinou proběhl 9. května několik, já nevím, jestli snad 18-20 vteřin po půlnoci. 9. Ano, ano, takhle se to traduje, Vláďo. A já jsem to četl i tak, že v tu chvíli byl směrodatný moskevský čas, jo, že prostě Moskva to vnímala, Stalina jeho okolí to vnímali, takže byla prostě ta kapitulace. Ty podpisy byly skončily ve chvíli, kdy už v Moskvě naskočilo datum 9. května. Takže se to tak prostě bralo. A je pravda, že třeba ty velké oslavy v Moskvě, kde skutečně bylo epicentrum toho vítězství, se konaly 9. ty velké ty dělostřelecké salvy a to všechno, co mnozí z nás viděli z filmových záběrů, tak se odehrávali prostě až 9. května. V té souvislosti, o které se bavíme, ano, máš pravdu. Ale tady u nás, já totiž tvrdím jednu věc, druhá světová válka začala u nás a skončila u nás. Protože prvním aktem začátku druhé světové války byla Mnichovská dohoda o obsazení pohraničí. Záměrně říkám Sudet, protože to je německý výmysl. Česká geografie pojem Sudety neznala. Potom obsazení Československa 15. března 1939. To je vyloženě válečný akt. A
teprve v září, 39. 1. září, nastoupili vojensky na Polsko. Ale zeptám se tě na tvůj názor. Velice by mě to zajímalo, protože to je hodně diskutovatelné. V současné době jsem hodně četl, že Beneš byl zrádce, protože lidé chtěli bojovat, je to pravda, chtěli bojovat, já to znám zase od svého táty a dědy, a on to nakonec vzdál. Já jsem potom četl hodně materiálu a já se domnívám, teďka podnecháme politickou situaci, které se dostaneme, ale podle tebe tvého názoru, Pepo, jsi historik, měli jsme my, když jsme měli 1,5 milionu lidí ve vojenské činné službě, přičemž tam skoro 40 tisíc Němců vůbec do mobilizace nenastoupilo, měli jsme vůbec šanci se ubránit těm Němcům, kterých bylo 10x víc? Ta otázka, proč nakonec Beneš se rozhodl neklást odpor a podvolit se mnichovskému diktátu, má dva rozměry a každý z nich je velice důležitý. Ten první je ryze vojenský. Ano. Ten druhý je mezinárodně, řekněme, politický. Ten vojenský, to je předmětem sporu dodnes expertů, kteří se vyznají v řadě detailů víc než já, z vojensko-technického, vojensko-taktického a tak dále hlediska. Je pravda, že i někteří vysocí němečtí důstojníci si oddechli, když ten Mnichov proběhl tak, jak proběhl, protože měli obavy, že kdyby došlo ke střetu, tak německá armáda nevítězila až tak hladce, jak se to leckomu zdálo. Z druhé strany je pravdou, že některé součásti československé tehdejší výzbroje, nehledě na to, že jsme byli velkým vývozcem zbraní a že Škodovka a jiné podniky vyráběly velmi kvalitní některé zbraně, tak bohužel za německou vojenskou technikou značně zaostávali. Příkladem je třeba, jsou třeba letouny. Letectva, ano. Ano, nejmasovějším jaksi letounem, nebo největší počet stíhačů představovali letouny Avia B-534, což byl v podstatě dřevěný drak s plátěným trupem, když to zjednoduším. Byl to dvouplošník, ano, a rozsahoval rychlosti menší než některé německé bombardéry, což je paradox strašlivý. Ano, asi 375 kilometrů. Jako vzdušné souboje jaksi, těchto dvou sil. A navíc ty pevnůstky byly vybudovány sice v některých směrech velmi dobře, ale například ze strany Rakouska, které bylo po Anschlussu, stalo se součástí nacistického Německa. Naše země nebyla chráněna vůbec, jo, to jako. A tak dále. Podobných aspektů bych mohl tady vyjmenovat víc. Čili já jsem příslušník politické strany, která v Mnichově tvrdě tlačila na to, že se máme bránit. Ano, jako Gottwald chodil i na Hrad s tím a tak dále. Ale já zároveň se snažím rozumět argumentaci, kterou Beneš shrnul zejména ve svých memoárech. Těch, má to několik dílů, ale ten rozhodující pro dané téma se jmenuje Mnichovské dny. A tam Edvard Beneš, po mém soudu objektivně, popisuje to svoje strašlivé dilema. Kdy říká, že pokud by to zůstalo tak, že Británie, Francie a bohužel i Spojené státy tehdy mu dali jasně najevo, že jak si půjde-li do války, bude za viníka té války označeno. Tak, a nikdo mu nebude prostě pomáhat. Nejenom fašistický, ale i liberální tisk tehdy štil síru a oheň na Beneše a na Československo jako na jakousi předsunutou hlídku bolševismu a takhle, což byl totální nesmysl. Jenom proto, aby jak si ospravedlnil ten nacistický nátlak. Tak Beneš píše, že pokud by to zůstalo tak, že vlastně jediným spojencem, který by nám přišel na pomoc, byl Sovětský svaz, který to měl mimochodem technicky i velmi zkomplikováno, protože přes Rumunsko cesty silniční i železniční byly velmi ubohé tehdy a přesunout přes to Rumunsko větší vojenské síly prostě vytrvalo buchy jak dlouho. No a Polsko, jak známo, vyhrožovalo, že pokud by Sovětský svaz dokonce letecky k nám přesouval armádu, no takže že budou se střelovat ta sovětská ano. A tak dále. Takže Beneš věděl, že velice reálně hrozilo,
že by západní liberální, řekněme, demokratické, buržoazně demokratické státy v Anglii, Francie, všechna ta holandská a tak dále, že by získali skvělou záminku k tomu, že teda jako nás v tom nechají, nejenom, že nás v tom nechají, ale že se tak či onak postaví na stranu nacistického Německa. Takže Beneš, i on to tam takhle přímo neříká v těch memoárech, ale já to za něj dopovím. Beneš měl vlastně paradoxně svým rozhodnutím určitou zásluhu na tom, že vůbec vznikla antihitlerovská koalice. Jo, protože kdyby ta válka začala tak, že na jedné straně je Československo podporované Sovětským svazem, na druhé straně Německo, nacistické Itálie a tak dále a minimálně neutrální nebo tak nějak si podivně pohrávající prostě vládnoucí kruhy Francie, Británie a tak dále, tak to by možná vedlo k úplně jinému průběhu druhé světové války. A to, že Beneš nepřeháněl, dokládají třeba i memoáry Charles de Gaulle, válečné memoáry, vyšly také česky. De Gaulle je tam velmi zhnusen nad tím, jak se chovaly politické i vojenské špičky jeho vlasti na Prahu nacistické agrese proti Francii, že jo, v roce 1940, kdy ta Francie prohrála za pouhý 6 týdnů, prostě byla kaput. A říká, že prostě že téměř nikdo z těch vedoucích představitelů se nezabýval otázkou, jak efektivně ubránit suverenitu Francie, že všichni hledali nějaký podivný způsob, jak udělat kšeft s těma Němcema, jak si nezadat, jak to přežít všechno a dokonce, a tím se vracím k tématu, někteří, jak říká on doslova, některé z nich víc zajímalo, jak třeba zaútočit na Sovětský svaz, na jeho ložiska ropy kolem Baku, nebo jak se zapojit do finských prostě tažení proti Sovětskému svazu také. To píše Charles de Gaulle, žádný to komunista nebo člověk prostě tohoto ražení. Takže Beneš znal svoje Pappenheimské a věděl, co mu hrozí. Je pravda, že jeho rozhodnutí uchránilo spoustu našich životů. Je pravda, že pak i on sám byl ve velice obtížné situaci v Británii, kdy dlouho trvalo, než ho vůbec uznali jako představitele exilového, představitele prostě Československa. Je pravda, že Británie sehrála špinavou hru třeba s naším zlatem a penězi a tak dále. A to by byl dlouhý příběh, ale zpětně k tvojí otázce, já na ní nemám jednoznačnou odpověď a tak, jak z jedné strany rozumím zcela volání těch, kdo chodili na hrad a říkali, pojďme se bránit, pane prezidente, tak z druhé strany se snažím rozumět argumentaci Edvarda Beneše, která podle mého soudu obsahovala spoustu racionálních momentů. Ani dneska taky současní a někteří politologové, ono se to krásně říká v době, kdy jim nepadají bomby za zádkem, tak tvrdí, že kdybychom my se bránili, takže to mohlo vést k pádu Hitlera, že by se samotní Němci zalekli ty naší tvrdý obrany. Ale já jsem si taky přečetl zároveň přesně to, co jsi říkal o letectvu, protože naše letectvo, my jsme měli nejlepší kanony na světě, škodovácké kanony byly nejlepší na světě, to jsem se dočetl. A měli jsme i poměrně dobré lehké tanky, i rychlé, ale Göring by byl schopen za 14 dnů rozbombardovat pomalu celé Česko. Jo. A proti těm bombardérům Göringovým, který oni tehdy měli, nebyla obrana, ty naši by to nezvládli, ty naše stíhačky, které jsme tady měli zastaralé. Jo. A já jsem viděl asi v roce 98-99 hraný dokument, co by se dělo, kdybychom se bránili. Znova opakuji, bylo to natočeno v roce 98 nebo 99. A tam, to bylo v době, kdy jsem se ještě díval na televizi, tam jasně říkali, že bychom měli zhruba 1,5 až 2 miliony lidí obětí, a to i mezi civily, na tom bombardování, a vydrželi bychom se bránit, pokud by nám nikdo nepomohl, jakože by nám nikdo nepomohl,
vydrželi bychom se bránit 3 neděle. No, viděl jsem podobné scénáře, nebo jak to nazvat, a dospívají k podobným závěrům. Byla by to velká oběť s naprosto nejasným důsledkem pro další vývoj politických a vojenských vztahů na evropském kontinentu. Jo, to, co jsem říkal před chvílí. Obětovat spoustu lidských životů má reálný smysl tehdy, když to vede s nemalou zárukou k posunu nějakému kupředu. Ale to, co s námi vyvedli v Mnichově a kolem Mnichova, tak bylo zřejmé, že odtud se nedočkáme prostě ničeho, co by pomohlo naší zemi. Takže my bychom krváceli v zájmu vlastního přežití. Ti, co nám léta slibovali, prostě, že jsou naší bezpečnostní zárukou, tak by se na to dívali a možná by si někde přisadili ještě. Tak to jako já z tohoto hlediska Benešovi velmi dobře rozumím. A připomeňme, že on byl ministrem zahraničí, než se stal prezidentem. Trvale, že jo. Masaryk si dokázal vymínit, že po dobu jeho prezidentského úřadu Beneš byl vždy ministrem zahraničí, už v tu chvíli byla vláda sestavena z jakékoliv koalice. Tak prostě Beneš, čili on byl velmi důvěrně obeznámen se vším, co se odehrávalo ve Francii, Británii a tak dále. To nebyl Lipavský, jo? To byl velmi kvalifikovaný, zkušený, protřelý v dobrém slova smyslu muž, který měl svoje zdroje informací a tak dále a věděl, co všechno nám hrozí. Já dokážu pochopit, proč se tak rozhodl. Já taky dokážu pochopit, jenom si musím mluvit ještě jednu věc. Teďka, já jsem se někde dočetl a nevím, jestli je to pravda, ale když se sečetly poválečné oběti, tak v České republice, protože Slovensko do toho nemůžu počítat, Slovensko 16. března 1939 vyhlásilo samostatnost, že jo? Ale, nebo 14. března dokonce, 14. No, kolem 15. máš pravdu, myslím, že 14. 14. den předtím, než obsadě, už to věděl, ty co? Tak, že prý po válce během první jednoho roku zemřelo dalších, za protektárou jsme měli 360 tisíc mrtvých. A za do roka ještě zemřelo přes 20 tisíc na následky věznění, koncentráku a tak dále, že jo. A bylo to víc, než bylo obětí ze strany Spojených států za celou dobu války, ve všech válčištích. To znamená i v Jihomoří. Spojené státy měly do 400 tisíc padlých, ano, do 400 tisíc. Já souhlasím, že válka v Tichomoří byla velmi nesnadná. Japonci vedli velmi fanaticky svoji válku a dokázali být velmi krutí k zajatcům. To je nesporná skutečnost. Stále to ale těžko zde srovnat s tím, když ze sovětských válečných zajatců z německých lágrů se více než polovina nevrátila vůbec. Ano. Byli úplně umordováni, zatímco třeba amerických, britských a francouzských válečných zajatců hitlerovského Německa, nikoli Japonska, se z těch lágrů a všelijakých zařízení podobného typu vrátilo 98 až 99%. Jo, tam to byl prostě naprosto propastný rozdíl. Ano, takže máš pravdu, že Američani měli obrovskou výhodu, že na jejich území se válka nevedla. A jak už jsem říkal, já tady, když mi dáte chvilku a bude to potřeba, tak třeba po přestávce tady přečtu pár citátů amerických vysokých činitelů, kteří říkali, že doslova napsali prostě, že byl to Sovětský svaz, který uchránil naši zemi před válkou na našem území. Tak tam je. U toho německého, co se týče těch angloamerických pilotů, tak tam byla jediná výjimka, ten tábor Stalagluft 2, jak oni se chtěli utýct a potom jich tam postřílili asi 35, jo? Ale to bylo jinak se k ním chovali celkem slušně a byli pravidelně navštěvovaní Červeným křížem. Ty zajatci, takže to byl naprostý rozdíl mezi koncentráky, kde byli třeba sovětští zajatci váleční a nebo i čeští lidé, že jo? Čeští. Všech národností, koncentráky všeobecně, to bylo něco strašného. Jasný.
Ale je pravda, že sovětští váleční zajatci byli obzvlášť. Obzvlášť, ano, obzvlášť. To je pravda. Další taková věc, která mě trošičku, ne trošičku, hodně vadí, tak, že prý nás sovětská armáda neosvobozovala, ale dobývala. Protože znásilňovali ženský a já nevím, co ještě. Já jsem minulý týden četl velice zajímavý článek na mainstreamu, kde se hovořilo o tom, že se vůbec nemluví o příšerném množství znásilněných francouzských žen po Overlordu, jo, po akci Overlord, protože se domnívali ty američtí, angličtí, kanadští vojáci, že jsou na dobitém německém území, jo, že dobývají tu zem a chovali se tam jako dobyvatelé, takže se tam dopouštěli strašného množství znásilnění, přičemž nejhorší byli, dneska se to tam napsalo, vojáci afrického původu. Jo, takže tady se o tom nemluví a najednou se objeví takovýhle článek. A ona byla i nějaká knížka o tom, ale já ji nemám, bohužel. Vladimíre, takhle, běží-li válka, zvláště pak krutá válka, tak nechť mi někdo ukáže jednu jedinou z dějin posledních ale několika staletí, kde vítězná armáda nepovažuje za svého druhu kořist i možnost se tu a tam prostě vyřádit na některé z žen na tomto území. To přeci platilo vždycky, je to tak. A tvrdit, že to jaksi byl pouze problém sovětské armády, je nesmysl. V Německu spočítali, četl jsem o tom stati, jenom děti narozené z takto víceméně vynucených pohlavních styků amerických vojáků na německém území. Někteří říkají 800 tisíc, někteří milion a tak dále. Za další jsou známy případy, kdy když došlo k nějakému znásilnění, když se to skutečně dopustil sovětský voják, tak někdy ho ten velitel zastřelil prostě, jo. To se někteří prostě se snažili tu morálku a tu kázeň prostě dodržovat. Já jsem nikdy nebyl ve válce, natož pak takové kruté, a teď řeknu něco, co možná někoho naštve. Zkusme si, Vladimíre, představit, že bychom dlouhé týdny a měsíce a možná roky se vláčeli přes paleniště a přes krvavé řeky, jak říká ta známá píseň. A nakonec by to skončilo. Kdybychom nevěděli, kdy nás pošlou ještě domů, tak co bychom asi tak hledali? No tak někde nějaký alkohol, abychom uvolnili nervy. A popravdě řečeno, po těch dlouhých prostě týdnech a měsících asi bychom potřebovali nějakou ženskou. Prostě tak to tak je, jako to není špatného. Vždycky to tak bylo. A Američani měli tu výhodu, že měli žvejkačky a cigára a punčochy a to tak byla to země, která nebyla vyrabovaná Hitlerem. A je notoricky známo, že do Plzně třeba dojížděly dvě generace žen, dcerunku panu plukovníkovi a maminka teda s seržantem, je to tak, jo. Normálně na kšeft za ty cigára, za flašku whisky prostě. Byla to v podstatě prostituce. Ano. Jo, taková jako to, ale vydávaná za něco jiného. No, sovětský voják neměl na našem osvobození menší zásluhy než ten americký, to ani náhodou. A sovětský voják neměl flašky whisky, neměl americký cigára, neměl žvejkačky. Sovětský voják byl rád, že se sám najedl prostě nějakého černého chleba, kaše tu a tam nějakého masa. On neměl co prostě těm holkám rozdávat až tak moc. Co všechno se kolem toho odehrálo, jak to prostě chodí. Pojďme si nehrát na mravokárce, prostě tak to bylo. Neznám armádu, která by něčeho podobně, kde by se tohle dalo vyloučit úplně. A není známo, že by se snad sovětská armáda toho dopouštěla nějak víc než všechny ostatní. To je jenom schéma, které šíří námezní pitomci a prostě a hovada, kteří překrucují dějiny z hůru nohama. No, ještě jim to chvíli vydrží. Asi tak. A já ti řeknu zase něco, co zažila moje máma na vlastní kůži. A vyprávěla nám to.
měj bráchovi. V 45. roce bylo mámě 18 let. A náš baráček si vybral nějaký jeden z velitelů sovětské armády jako ubikaci. Líbil se mu, takže si ho tam vzal. On tam přišel a řekl, tady budu bydlet a to, ale zase nebudete mě živit, já budu dostávat peníze a ještě vám přidám. A měl tam nějakého ordonance a máma říkala, ten ordonanc byl od někud z Mongolska, jakoby, jo. A jednou se stalo, že tam přišli oba dva nějaký připitý a ten si šel lehnout, ten jmenoval se Aljoša Alexej. A ten jeho ordonanc, ten pobočník, se tam na mámu vrhnul. A začal znírvat šaty, když byla na zahrádce a něco tam dělala, on tam na ní vlítnul. No ta samozřejmě začala ječet, začala se s ním prát a ten to nějaký nadporučík se zbudil, šel tam a když to viděl, tak ho na místě zastřelil. No. Máma říkala, na místě ho zastřelil, já jsem byla v šoku. A já jsem se potom pídil po tom jeho jméně a když tam při osvobozování Staré Boleslavy zahynulo 36 sovětských vojáků a jedna holka 17-letá. Radistka, protože oni dobývali vojenský lazaret, kde byli ty lehce raněný Němci a ty se bránili, protože měli zbraně. A tam žádné jméno takového toho východního typu nebylo. Takže si myslím, že ho dokonce někde zahrabali bez toho, aby ho někde dali do toho společného hrobu. Takže je pravda, zažila to moje máma, já věřím moji máma, ta by mi nelhala, že to potvrdila i babička, že ti Rusové, když se něco takového stalo, tak mnohdy stříleli ty viníky na místě. Ne, já s tou souhlasím, znám to z historických pramenů i z osobních vyprávění různých lidí. Ale víc ještě jedna, kdyby si přečetl memoáry Ivana Koněva, maršála. Nečetl 45. jsem. Myslím, že to jmenuje 45. Tak on popisuje, že když překračovali německo-českou hranici v květnu 45., takže dostali z Kremlu nebo z generálního štábu nebo hodně z hora jednoznačný příkaz, aby instruovali jednotky, že nyní už nejste na nepřátelském území. Chovejte se jako k přátelům prostě k lidem, jo? Což zahrnovalo nějaký velmi konkrétní závazky typu, že nesmějí třeba postupovat příliš agresivně vůči budovám, jo, domů, rodiným a tak dále, jo, že se musí snažit pokud možno prostě uchránit tohle všechno, což samozřejmě v případě Berlína neplatilo, no tak tam potřebovali prostě dobít ten Berlín, no tak byla to země chovající se jako zavilý nepřítel do posledních hodin, no tak prostě padaly i ty budovy, ano, to prostě budovy byly méně hodnotné než životy vojáků, kteří osvobozovali tu zemi. Logicky to, tomu rozumím, jo. Ale u nás měli velmi přísný zákaz prostě určitých věcech pokračovat, protože jim bylo řečeno, teď jste na nikoli na nepřátelském území. Každopádně těch lží o té historii je tolik, že se tomu člověku ani nechce věřit, že se nás dělají takovýhle pitomce. Já si, Pepo, a to je moje otázka na tebe, prosím tebe, nemyslí si o ní, že s námi staršími, kteří máme ještě ty informace v hlavě, takže už to nějak doklepou a ti mladí už budou říkat přesně to, co k ním chodí od těch hlav nalejou. Nemyslíš si tohleto? Určitě ten mezigenerační, řekl bych, rozdíl hraje významnou roli v jejich úvahách, to bez zesporu. Většině dnešní mladé generace je mnohem snazší nakukat některé nesmysly, než by se dorazilo nám. Byť ten věk sám o sobě ještě není zárukou něčeho, víme, že i naši vrstevníci mnozí jsou ochotni papouškovat úplné nesmysly. Ano, ano, ano. Já si myslím, že se těm mladým lidem, a to jim nepřeju, stane něco velmi pro ně jaksi nepříjemného. Oč víc budou
skákat na tenhle špek a věřit tomu zoufale zmrzačenému obrazu našich nedávných dějin, tím víc jim život nadělí taková překvapení, velmi nemilá, často velmi krutá, kterých by se mohli třeba i vyvarovat, kdyby včas rozuměli klíčovým, řekl bych, poselstvím vlastních dějin. A ta dnešní vládnoucí sestava pochopitelně ví, že si nemůže dovolit, no to tak instinktivně asi tuší spíš, že si nemůže dovolit několik věcí, které dřív by si dovolil každý. Zaprvé, ona to poslední, co si může dovolit, je skutečně demokratická diskuze o čemkoliv. Ne, to už prostě, to je na cíli celé té pětidemolice a všech prostě. To je to poslední, co vůbec, pač ve chvíli, kdyby nás začínali vládě pouštět do televize, do přestřelek s nimi, no tak skončí během několika málo týdnu jako naprostí ubožáci, směšní prostě, kam si by emigrovali a ti by to skončilo. Ale oni, nejenom, že demokratické diskuze vůbec, oni si nemohou dovolit pravdu o dějinách. Ano. Přesně řečeno, oni si z pravdy o dějinách mohou dovolit jen stále menší, malilinké útržky, protože ty dějiny jim staví velice průzračné zrcadlo. Oni to tuší, tak prostě kličkují, překrucují je, zatajují, tutlají, mrzačí a tak dále. Ale dělají to způsobem, který až se doba, jak si vyvine dál, je bude zároveň usvědčovat z mimořádně destruktivních a vůči zájmům České republiky nepřátelských cílů. Já si myslím, že máš pravdu. Ne, myslím, vím, že máš pravdu. A to mladé generaci, představ si, že já jsem v tom článku o tom, jak nás osvobodili v podstatě vlase Prahu sami naši povstalci a vlasovci, tak tam dokonce nějaký, určitě to byl nějaký mladý kluk, tak ten tam napsal, co prosím vás tady kecáte, teď nás osvobodili Američani. Jo, teď nás osvobodili Američani. Dovol mi před 8 hodinou říct jednu takovou historku, která možná někoho i rozesměje. Jednou přijeli na Olšanské hřbitovy, to je asi před 4 roky, nebo už ještě bylo před tím covidem, přijeli také ti noční vlci z Ruska. A já jsem tam taky se šel podívat, dorazil tam Jarda Foldina, známý to motocyklista s nimi, a Hinek Blaško, taky prostě motocyklista a někteří další. A ty tam postávali takový redaktoři těch takzvaných mainstreamových médií a před tím hřbitovem bylo několik najatých jako provokatérů, kteří měli kteří měli velké transparenty. A tam jako nás vyzývali něco, že NATO a tohle, a že Rusové jsou agresoři strašní vody jak živa a zlosyni. A tam stala redaktorka toho Seznamu a já tak na ní koukám, jak jsem se nudil, než přijeli ty motorkáři. Říkám, paní redaktorko, nechcete, já vám tady dám takovou jako doušku, kterou bych vyvážil svoje kroky v opačný se. Já jsem tehdy bránil, že jo, tu sochu nebo pomník maršála Koněva, velmi energické. Ona nějak koukala, jak, co mám na mysli. Říkám, co byste říkala tomu, kdybychom nechali v parlamentu uložit ministru školství, že od příštího školního roku je třeba na všech školách vyučovat, že v roce 45 nás od nacismu osvobodilo NATO. Ale mě tu pěci věla chvíli, než jí došlo. Jak si zdáš srandu. Legraci si děl, tak se zakřenila jak citron. Já říkám, tak to nechte mě to natočit, ježišmarja, tak to jí došlo, že by se zesměšnila úplně. A tím ten rozhovor skončil. Asi takhle nějak to je. Tak to bylo dobrý, ano. Tak vážení posluchači, máme 20. hodinu, my si teď dáme s Pepou Skálou 100 hodinky přestávku. Vy můžete psát zatím dotazy na pana Skálu na telefon 731 720 756, a já bych rád, Pepo, aby si po přestávce pár těch citátů tam tady řekl. Ano, takže přečtu, mám je připravený, velice rád to udělám. Tak výborně, jo, ve 4.09. Ano. Tak vážení posluchači,
Teď ta přestávka. Je po přestávce a já volám Josefa Skálu, slyšíme se? Ano, Vladimíre, slyšíme se velmi dobře. Takže ještě jednou, Pepo, dobrý večer. Hezký večer tobě i všem tak, posluchačům. Teď je na tobě s těmi citáty, některými jsem na ně zvědavý. Udělám citáty. Tak, já ještě kratičce, než začnu ty citáty, doporučím posluchačům dvě zajímavé knihy, které vyšly teď, nedávno. Tu první napsal, vlastně tři, napsal Jacques Pauwels, psáno Pauwels, dvojitý V, což je Belgičan žijící v Kanadě. Jmenuje se Mýtus dobré války s podtitulem Amerika ve druhé světové válce. Je to zdrcující, řekl bych, kritika naivních představ o tom, že Německo nacistické mohlo se dostat tam, až kam se dostalo bez asistence amerického kapitálu. A také jaksi velmi zajímavý pohled na to, co bylo motivem, proč americký kapitál a vládnoucí kruhy vedli politiku před druhou světovou válku a v jejím průběhu tak, jak ji vedli. Druhá knížka, tu napsal Igor Šiškin, to je ruský autor, jmenuje se Bezúhonný pakt a vyšla ve slovenském nakladatelství Torden. U nás ji šíří to zakázané vzdělání, které vede inženýr Buzek. A je to kniha o tom takzvaném paktu Molotov-Ribbentrop. Vřele doporučuji, to je špičkově napsaná analýza, která nenechává nit suchou na všech těch žvástech o tom, že tento pakt byl příčinou druhé světové války a tak dále. Takže vřele doporučuji a nyní k citátům. Já je budu číst ze své knížky vydané před 19 lety Dějiny psané kuráží a přepisované zbabilci, kterou jsem pojal jako takovou jako leporelo z autentických citátů účastníků jaksi předválečného období, velkých aktérů, politiků, vojáků, druhé světové války samotné i politicky, jaksi těch, kdo se podílili na zakotvení politických výsledků. Pár citátů, jenom abych dlouho nezdržoval. Churchill píše: vstup Rusů do války odpoutal německé letectvo od náletu na Velkou Británii a snížil nebezpečí invaze. Značně ulehčil naši situaci ve Středomoří. Edward Stettinius, což byl náměstek ministra a později ministr zahraničních věcí Spojených států za Roosevelta, ve svých memoárech napsal: americký lid nesmí nikdy zapomínat, že byl v roce 1942 na pokraji záhuby. Kdyby byl Sovětský svaz nemohl udržet svoji frontu, Němci získali možnost dobít Velkou Británii. Rovněž se mohli zmocnit Afriky a vybudovat své předmostí v Latinské Americe. George Marshall, podle něj se jmenuje i ten známý Marshallův plán, který byl za války náčelníkem sboru náčelníků štábu americké armády, v roce 1945 napsal Rooseveltovi memorandum, v němž mimo jiné uváděl: rozhodujícím faktorem pro naši zemi byl od samého počátku války čas. Tento čas jsme získali díky hrdinému odporu sovětského lidu. Sovětský svaz nám vykoupil tento čas svou krví a odvahou. Není pochyb o tom, že hrdiná obrana sovětského a také anglického lidu zachránila USA před válkou na jejich území. Kdyby SSSR a Anglie utrpěli v roce 1942 porážku, obcitli bychom se tváří v tvář nepříteli, který by ovládal většinu světa. Franklin Delano Roosevelt, to bych zdržoval příliš, byť i to je pěkný citát, ale Dwight Eisenhower, který velel, jak známo, spojeneckým vojskům, která se vylodila v Normandii 6. června 1944 a celé té operaci druhé fronty, 19. června v americkém kongresu mimo jiné řekl: tažení Rudé armády sehrálo nejdůležitější úlohu v porážce Německa. Schopnosti sovětského velení, statečnost a houževnatost jejich bojovníků, mužů, žen, musí nadchnout každého. Sovětský lid přinesl obrovské oběti na své vlastní půdě, zpustošené zvěrství nacistů. Jeho nezvratné rozhodnutí nepřipustit jiný výsledek války, kromě vítězství, a to ve chvíli, kdy byl zatlačen až ke Stalingradu, se bude v dějinách uctívat na věky. Truman napsal Stalinovi
hned po skončení druhé světové války. Hluboce si vážíme přínosu mohutného Sovětského svazu ve prospěch civilizace a svobody. Podařilo se vám jako svobodomilovnému a na nejvíc chrabrému národu rozdrtit zlé barbarské síly, jakkoliv nepřemožitelné se zdály být. A já, Vláďo, ještě, když dovolíš, kratit se k aspektu, který bývá taky prostě mrzačen neuvěřitelným způsobem. Ano, Spojené státy pomáhaly Británii i Sovětskému svazu na bázi prostě těch dokumentů Lend-Lease, tedy smluv o půjčce a pronájmu. Sovětský svaz mimochodem dostal dodávek třikrát méně v hodnotovém vyjádření než Británie, ale nevadí, nikdy nepopíral, že některé položky byly důležité, nákladní automobily, pohonné hmoty, dalekohledy a tak dále. Celkově Spojené státy zajistily zhruba 4% veškerých válečných potřeb Sovětského svazu. A k tomu několik málo citátů, jak to viděli sami Američané tehdy. Roosevelt v projevu z 20. května 1944. Sovětský svaz disponuje zbraněmi, které pochází především z jeho vlastních závodů. Jeho poradce Harry Hopkins o rok později. Nikdy jsme si nemysleli, že naše pomoc prostřednictvím zákona o půjčce a pronájmu je hlavním faktorem sovětského vítězství nad Hitlerem na východní frontě. To bylo zaplaceno hrdinstvím a krví ruské armády. A důvěrný dokument, který ještě pro také Bílý dům, zpracovaný v 45. roce. Vojenský materiál, který jsme postupovali prostřednictvím zákona o půjčce a pronájmu, měl sice důležitý význam pro úspěchy ozbrojených sil Velké Británie a SSSR. Tvořil však jen nevelkou část jejich vlastní produkce zbraní a výstroje. Naši spojenci kryli své nákladné potřeby především z vlastních zdrojů. A Truman naposledy ve svých memoárech peníze investované do Lend-Lease, ty memoáry jsou mimochodem z roku až 55, zachránili bez pochyby mnoho amerických životů. Každý ruský, anglický nebo australský voják, který dostal výzbroj prostřednictvím Lend-Lease a účastnil se bojových akcí, snižoval proporcionálně nebezpečí války pro naši mládež. Americký historik Herring, poslední citát, v knize Pomoc Rusku 1941-1946, vyšla v 75. roce v New Yorku, říká: Lend-Lease nebyl nejnezištnějším činem v dějinách lidstva. Byl to akt chladnokrevného egoismu a Američané si byli vždy velmi dobře vědomi výhod, které jim přinášel. Tak aspoň pár citátů, které si myslím vnášejí korektiv do dnešních pokusů zmrzačit dějiny prostě za kumprásk. Tak já než se dostanu, že jich je tady hodně k SMS-kám, tak jednu informaci. Franklin Delano Roosevelt prohlásil, že základem vítězství nad nacismem a fašismem bylo neskutečné vítězství u Stalingradu. No, ano. To byl obrat, dodávám já. Můj ocitovat jeho telegram do Kremlu, ano, tady ano. Mám ho taky, ale máš pravdu, je to tak. Protože to byl zlom ve druhé světové válce, protože od té doby Němci už na východní frontě jenom ustupovali. Ano. Tak a teď se pustíme do našich posluchačů, teda respektive do jejich SMS-ek, jejich tady hodně. Tak já začnu hned prvním. Přeji hezký večer všem a vám oběma pánovi. Děkuji za vaše postoje a aktivity. Pořád ještě se mi pění krev, když si vzpomenu na odstranění sochy maršála Koněva. Ovšem, zapletat se sochami se občas nevyplácí. Mladý pan Kolář by si měl pustit Dona Giovanniho od Mozarta. Mohlo by se mu stát, že i socha Koněva obživne a bude ho honit po celé Praze, než ho štando Pede odešle do pekla. Karma pracuje stále a v tomto případě je obzvláště velmi, Herko, teď jsem to tady, silná. Vážně i s humorem píše posluchačka Denisa. Tak, kež by to tak bylo. Děkujeme, paní Denise. Děkujeme, Denise, ano. Jdu dál. Dobrý večer oběma bardům i posluchačům. Na 1.6. svolává pan Vrábel mírovou demonstraci na Václavském náměstí. Myslím, že vzdor mnohým výhradám vůči jeho osobě by měla být účast, a to nejen nás, chci míru při nejmenším, jako 3.9.2022. Děkuji za váš názor. Zdraví srdečně Jiří Langmajer s rodinou.
Tak, Pepo? Co by si já velmi, velice krátce. Já zásadně se snažím nevstupovat do rozbrojů, které na té, řekněme, alternativní vlastenecké a protiválečné scéně probíhají. Takže při známých rozdílech mezi některými názory Ládi Vrábela a mne, já nehodlám s ním vstupovat do žádných válek, to se mi daří. A Láďa mě oslovil, že jestli bych nevystoupil na těch akcích, budou tři mimochodem, zřejmě 31. 30. května a 1. června, jižní mezinárodní konference a tak dále. Já jsem připraven se toho účastnit a využít této příležitosti k tomu, abychom se postavili jasně proti zatahování naší země do války s jadernou mocností. Mám naprosto stejný postoj jako ty, i když s mnoha názory pana Vrábela nesouhlasím, mám jiné názory, tak já vítám každý pokus o to, aby se otevřeli lidem oči a aby se lidé v podstatě zvedli k odporu vůči této vládě a vůči tomu, kam nás zahání. Já jsem například byl, se Soňou jsme byli pozvaní panem Vladimírem Štěpánem na zahajovací schůzi, takovou ustanovující schůzi toho sdružení nebo spolku Jasan před minulou sobotu do Samopší. A ač nejsem a nějak jsem se neangažoval v těch vznikcích těch organizací, tak jsem tam měl rád, protože jsem podpořil všechny, kdo bojují proti tomu, kam se nás snaží zavléci tato vláda. To platí i o panu Vrábelovi, o panu Reichlovi a o všech, kteří proti této vládě bojují. Přesně jako ty. Určitě. Souhlasím, Vladimír, jsme zcela ve shodě. Další. Zajímá vás, pánové, v tom podpisu kapitulace spíše hraje čas od kdy, než kdy byla podepsaná. Čas od času, kdy se už nebojuje. Pavel Šumpersko. Tak ono se, pane, bojovalo po kapitulaci strašně dlouho, protože poslední velká bojová akce na našem území a v podstatě poslední bitva druhé světové války na evropském území se konala u Milína, myslím, že se to jmenovalo Slivenec, ta vesnice, ano, je to tak. 11. května, kde se utkali Waffen-SS s jednotkami partizánů českých, částí sovětské a části americké armády. Tam zasahli a i dělostřelstvo a tanky. Naprosto přesně to říkáš, Vláďo, ano. Je to tak, válka u nás skončila nikoli 9. ale dokonce o 2 dny později. Ano, přesně ano. Tak. A samozřejmě je to, co jsi říkal, snažili se probojovat k Američanům. A ještě ano. Jednu věc, on se tam dostal jak Buňačenko, tak Vlasov k Američanům, a ti ho štandopéde poslali zpátky Sovětům právě proto, jakých zvěrstev se ta ROA dopouštěla nejenom v Ardenách, ale i předtím ve Francii. Ano, souhlasím, souhlasím. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, gentlemani. Je bolestné vidět, jak se historie ještě nedávno zasahující do našich životů přepisuje a zpochybňuje. Je důležité, abychom si připomínali a udržovali paměť o událostech, které formovaly naši společnost. Generál Ludvík Ivanovi Svoboda je symbolem statečnosti a odvahy, který by měl být uctíván jako státní vzor. Stejně tak nesmíme zapomínat na karpatsko-dukelskou operaci a další události, které psali naši historii. Dnes je smutné vidět, jak se oslavuje osvobození Američany, kteří vlaječkují s hákovým křížem. Nespochybňuji jejich 116 obětí při osvobozování naší vlasti, ale je nepřijatelné, aby se zapomínalo na obrovský počet sovětských vojáků, kteří položili své životy za naši svobodu. Jako potomek z odbojáře z Buchenwaldu nemohl mlčet. Nikdy nesmíme zapomenout na temná období naší historie, zejména když je naší povinností bránit se proti opakování minulých chyb a ochraňovat naši svobodu před hrozbou cizích válek, do kterých by chtěla vládnoucí třída poslat naše syny a muže. Do dalších dní zdar a sílu, Katarína Benke. Děkujeme, Kataríně. Bylo to velmi šťavnaté povídání a samozřejmě, že bych ho podepsal.
Tak já bych jenom dodal, že těch sovětských vojáků padlých na našem území bylo asi 140 tisíc, někde jsem četl i 144 tisíce. Zhruba 144 tisíce, ano. A navíc tady padlo ještě asi 20 tisíc Rumunů. Ano, některé zdroje dokonce uvádějí víc. A zapomínal jsem, Vláďo, ještě na jednu věc. Kromě těch 144 zhruba tisíc sovětských vojáků, což je strašlivá cifra, zhruba dvojnásobek se vracel domů se zdravým, prostě ano, zasaženým ano. zraněním, které mnohdy mělo docela trvalé následky doživotní. To nebylo, že by si zlomil palec, to bylo, že přišel o končetinu tu či onu, ano, případně ano. o obě, přišel o jedno či o dvě oči. Ano. Prostě velmi nepěkná zranění, ano. která člověka poznamenají do konce života, čili to byla obrovská oběť, kterou sovětská armáda na našem území prostě přinesla. A v rámci objektivity je nutno dodat, že za naši svobodu bojovali i Francouzi. Samozřejmě, samozřejmě. Zároveň v rámci objektivity tě šokuju možná jedním číslem. Francouzi, ano, byli Francouzi, kteří byli velcí antifašisté, klobouk až zemi. Ale byla bohužel velká kolaborace ve Francii. Takže, když se sečetli pravdivě oběti na straně antihitlerovské, řekněme, antifašistické a na straně hitlerovské, fašistické, tak představ si, že padlých za Hitlera, když to tak řeknu, a jeho satelity, bylo dvakrát tolik, než padlých v protifašistickém odboji. To není urážka těch, kdo bojovali proti fašismu. Ne, jasně, to je objektivní konstatování prostě toho, jak to bylo. No. Tak o Čechy se říkalo, že osvědčí o tom zápisy třeba z brněnského gestapa, že nemuseli vyvíjet žádnou činnost, že se Češi udávali, aspoň v Brně, ale Brno bylo německé město, sami se udávali sami sebe. Ale totéž jsem četl potom o Belgičanech, Holanďanech i Francouzích. Určitě. Například si vzpomeňme na Annu Frankovou, která zahynula jenom na udání člověka, kterému věřili. Přesně tak, podobných příběhů byly mraky. Já tady řeknu ještě jednu cifru, která je teda ještě možná víc zdrcující. Když se sečetly všechny oběti zahraničních účastníků bojů na východní frontě, tedy mezi Sovětským svazem a agresory na Německém, Maďarském, Itálii a tak dále, tak plných 86% životů lidí nepocházejících ani ze Sovětského svazu, ani z Německa, tvořili lidé, kteří padli na straně hitlerovské agrese. Pouze ten zbytek do 100% byli lidé typu bojovníků našeho svobodovala před praporu a potom i sboru francouzské Normandie, Němen a tak dále a tak dále. Polské armády, když velel generál Berling, 75 tisícové, kde bojovali Vojčech Jaruzelský a tak dále a tak dále. Je to strašlivá, řekl bych, statistika. Tomu číslu jsem se dopracoval poměrně nedávno a myslím si, že vede k velkému zamyšlení. A v rámci objektivity ještě nutno dodat, že 90 tisíc vojáků bylo na východní frontu posláno ze Slovenska v rámci Wehrmachtu, ale jelikož se zjistilo, že tam je velké množství dezercí, tak byli staženi, byli vystřídáni prohitlerovskými rumunskými jednotkami a byli posláni do Itálie, ty slovenští vojáci. Někteří taky, no byly to dvě velké divize, rýchlá divize, která došla až na úpatí Kavkazu. Ano, ta tam byla. Hitler tehdy sliboval Tisovi, že mu dá kousek Krymu dokonce, aby nalákal. A druhá se pohybovala hlavně, ta se jmenovala Zajisťovacia, a ta se pohybovala hlavně v Bělorusku a z části na Ukrajině a byla určena k potlačování, řekl bych, partizánského hnutí a k pacifikaci civilního obyvatelstva a tak dále. Takže máš pravdu, to byly velké jednotky a byly tam dlouho. Ano, byly tam dlouho a tady ty, co si o nich mluvil v tom Bělorusku a v tom, tak ty plnili funkci Einsatzgruppe, i když nemám informace o tom, že by se chovali podobným způsobem zvěrsky.
Ne, zdá se, že většina z nich se chovala relativně, relativně solidně, taky z jejich řad pocházeli lidé jako já Nálepka a František Šádek, že jo, pozdější vysoký generál socialistické armády, skvělý chlap. A Martin Zur tam odsud pocházel taky a jiní prostě vysocí důstojníci pováleční. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Myslím, že historie se u nás začala přepisovat úžasnými oslavami osvobození města Amerikou. Občanům tohoto města nevadí, že jim město rozbombardovali. Američané se na jedné oslavě omluvili s tím, že si spletli Drážďany z Plzní. Drážďany, řeka Labe, Plzeň, Potok. Dědeček mého známého byl zavřený v Dachau a po konci války, kdy se z lágru vraceli domů, tak se ještě němečtí civilisté snažili dobíjet vězně na polích k těm znásilněním. V jednom válečném dokumentu bylo řečeno, že USA cirka 50 tisíc znásilnění, Anglie cirka 40 tisíc. Sověti, pokud se na to vojákům přišli, tak byli zastřeleni. Poslední věc je mi smutno, když vidím mezi zabavenou technikou vidím tip s českou vlajkou. S pozdravem Jaroslav Kohl, děkuji za pořad. Já bych jenom dodal, že oni si Plzeň nespletli. Oni tvrdili, že si spletli Drážďany s Prahou, když bombardovali Prahu. Ne, Plzeň, tam to bylo úmyslné. Ale já jsem, Pepo, viděl dokument, není tak starý, byl tady navigátor jednoho z těch bombardérů, kteří Američan na výročí v Plzni byl, na výročí konce války, na kterého se ptali, a on říkal, že neexistovalo, aby byl navigační omyl. Takže oni bombardovali Prahu vědomně a snažili se zasáhnout především ČKD, jo, a v tyhle ty fabriky, ale padlo to, padalo všude, že jo. Ale on sám řekl, že to nebyl navigační omyl. Já nemám důvod mu nevěřit. Já řeknu teď jedno srovnání, které možná někoho rozkatí a jiného naopak potěší, nebo já nevím, jestli potěší. Víš, i postup z východu sovětské armády, jejich spojenců, Svobodova sboru, asi se nevyhnul někdy tomu, že přišel o život nechtěně nějaký z našich občanů na těch přestřelkách. To těžko lze nějak popírat. Není známo, že by to byl nějaký, že by to byl nějaký masový jev. A pokud jde o bilanci americké přítomnosti na našem území, tak tady paradoxně, nebo možná, že ne paradoxně až tak, počet obětí amerických náletů, civilních obětí, je mnohonásobně větší než počet padlých amerických vojáků při osvobozování Československa. Jo, vem si jenom ta Praha 14. února roku 1945, pokud mě paměť nešálí, tak bylo přes 700 lidských obětí. Ano. Plzeň v koncem dubna, kdy bylo zřejmé, že jde o něco úplně jiného, než o nějaký boj proti fašismu. Zlí jazykové tvrdí, že přes různá jiná chapadla tam americký kapitál měl velké prostě podíly v té Škodovce a bylo mu jasné, že už to nebude jako před válkou nebo za války, tak se rozhodl, že nám zatopí prostě a uničí nám to z ryze konkurenčních důvodů. No tak prostě při amerických náletech u nás zahynulo několik tisíc, když se to sečte celé, tak je to čtyřmístná cifra zcela určitě. Jo? Proti těm 116 či 122 prostě životů amerických vojáků padlých u nás. V případě sovětské armády, Svobodova sboru, rumunské armády, polské armády, která nás osvobozovala, ten poměr je naprosto opačný prostě, ale výrazně, mnohonásobně. Též prostě si myslím docela zajímavý střípek do mozaiky. Je to tak a já bych ještě dodal, že je zajímavé, že po celou dobu války se nebombardovala plzeňská Škodovka, protože tam měli Američané z doby první republiky akcie a po 48. roce Česká republika přišla o část zadržovaného zlatého pokladu ve Spojených státech a ve Velké Británii právě na úhradu, na jakoby úhradu těch ztracených akcí, které měly v tom našem majetku,
a v případě Velké Británie na úhradu nákladů na existenci našich především pilotů, kde se jim započítali i kaničky do bot. I tě, když padli do moře, tak přesto se jim to počítalo. Ano, ano. Vladimír, jestli můžu kratice odbočit, ve Francii existuje pozoruhodná historička, která se jmenuje Annie Lacroix-Rise, která vydala na sklonku loňského roku špičkovou knihu o pravém příběhu Marshallova plánu a jaksi toho, čemu prostě předcházelo. Já jsem na to napsal takovou recenzi a čekám, až bychom tu knížku mohli případně i u nás vydat. A tam se uvádějí i takové věci, přiznám se, které jsem netušil. Představ si, že když Leon Blum byl vyslán v 46. roce do Spojených států, aby upekl jakýsi předstupeň Marshallova plánu. Leon Blum a ten Monet, z kterého vynáše jako velkýho zakladatele evropské integrace a podobně, tak součástí utajovanou těch všech dokumentů, které měnili Francii v podstatě v americkou polokolonii, byl například závazek, že musí odškodnit Francie, Spojené státy za škody na závodech na francouzském území za druhé světové války. A to jak na tom, kde ovládali přímo Germáni, tak na území vyšistického režimu Peténova, přičemž, jak dokládá Annie Lacroix-Rise, drtivá většina těch škod byly způsobeny americkými bombardéry. Francie musela platit Americe. To, když viděl de Gaulle, tak začal mluvit o tom, že to je druhá okupace Francie a nikdy se mimochodem nezúčastnil oslav dne D. Jo, on nikdy prostě měl naprosto kategorický vztah k tomu, říká, chováte se k nám povýšeně, přezíravě, dryáčnický, nechci s tím nic společného a nikdy se nezúčastnil ani jednou, až do své smrti, oslav dne vylodění spojenců Normandii. Takže byli pozoruhodné věci. Tak nic, já jsem odpočil. Já teď jsem mu telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím pana Kapala a skvělého pana Skalu. A jsem chtěl jenom upřesnit, z polských pramenů těch obětí bylo 147 tisíc rudoarmějců a 3 tisíce do roka na následky těch zraní, takže 150, a rumunských bylo 30 tisíc. Jsem vzal z polských archivů jako materiál, jak jsem vyčetl. Jo, 30 tisíc. Ale tak mi to vrtalo hlavou, že tak pan Skala je číslo jedna teďka, poslední leta na svou radiu a jsem zjistil, že on hrál hokej. A chtěl jsem se ho zeptat, a pan Kapal, jako stojí teď že sportovci si spolu vždycky rozumějí, tak proto asi vám to tak hraje. A chtěl jsem se ho zeptat, co říká na nadcházející mistrovství světa v Praze a v Ostravě. Jsem to pojmenoval mistrovství světa v NATO. OK, ne v tom, protože je to vlastně trapas, jako a vždycky byl za minulého režimu a vždycky i po 90. roce vždycky byl největší atraktivní zápasy byly se sovětským, anebo posledně s Ruskem. A vlastně sami jsme se střelili do vlastní nohy, že jsme tým vyautovali. Navíc, když letos vyhrál kanadské bodování NHL Rus Kučerov, že? Takže a on už vypadl z playoff, určitě by hrál tady v Praze, by určitě přijel. Jo, a vlastně Rusové letos zvalili první měsíce, 15 byli 3, že? Takže jak se na to dívá, na tu propagandu a že jako, že ty, no, a jinak děkuji za perfektní pořád, jako poučení, jako vždycky a přeju všechno lepší a zdravím všechny diváky a jste skvělí. Jo, dobrou noc, mějte se krásně. Dobrou noc, díky, tak poprosím. Díky, děkuji, že mi bylo připomenuto moje hokejové mládí. Ano, já jsem hrál hokej, já jsem generace Jardy Pouzara, Milana Nového, Pavla Richtra, bratrů Šťastných, s těma všema jsem hrál v juniorské lize. Dotáhl jsem to na kapitána 5. nejlepšího manšaftu té ligy. A pak jsem studoval vysokou školu a to nešlo dohromady. Někteří to pak studovali 13 let a já jsem prostě to takhle dělat nechtěl. Tak nevím, jestli toho mám litovat nebo ne. Byla to skvělá průprava do života. Pokud jde o to mistrovství, tak to je samozřejmě šílený trapas. To se nikdy přeci nedělo. Vemte si, kolik agresí děsivých prostě pocházelo zpoza Atlantického oceánu. Zakazoval někdo někdy americkým hokejistům někde hrát na nějaké mistrovství. Je to žalostně hloupý prostě všecko. Žalostně hloupý. A pochopitelně ruský hokej má velkou tradici. Kučerov, Ovečkin,
ovečky, na ty brankáři některý a tak dále. To jsou skvělí hokejisti. Mimochodem i běloruský hokej má velmi solidní úroveň. Jestli to jako hodlají takhle dělat, to nevydrží na věčný časy. Je to trapas, to mistrovství v Praze a v České republice bude o tom ochuzeno. Je to velká škoda, no. Co k tomu říct víc, já nevím. Prostě je mi to líto, považuji to za velké selhání a za takovou konjunkturální takový konjunkturální řitolezectví prostě někomu, za který se tahle země bude velmi brzy hodně stydět. Já jsem nehrál tvrdý sport, já jsem hrál stolní tenis. Hrál jsem ho dlouho a znal jsem se s klukama ze Sparty, protože jsem tam hrál. A je to už asi 15 let, co jsem se bavil s Pavlem Richterem, to bylo někdy na tenise, a on říkal, já se vůbec už o sport nezajímám, protože to už je jenom politika, prachy, komerce a o sport se vůbec nejedná. Já mu dávám za pravdu, takže já, který jsem znal výsledky olympiád, pamatoval si ji do dneska, jo, když třeba v roce 64, když se třeba zeptám někoho tady našich posluchačů, jestli ví, kdo vyhrál skok do dálky a jakým výkonem, tak to nebudou vědět. Já to vím, byl to Lynn Davies, je Angličan a skočil 806 cm. No. To bylo, no ne, tam že vyhráli i, no to je jedno. Ale přestal jsem se o to zajímat právě z tohohle toho důvodu, takže mě už opravdu, a víc ještě ty korupce mezi tím, zažili jsme to zase v rodině, můj vnuk hrál házenou za starší dorostence, za žáky a byl dokonce s českou výpravou na nějakým turnaji ve Švédsku, byli ve Švédsku. No a potom přišli za tatínkem, že musí dát 100 000 korun, aby mohl kluk hrát dál. Tatínek řekl, no jestli je dobrý, tak co mu budu dávat 100 000 korun do tomu klubu. No, takže ho vyhodili. A kluk, který hrál v podstatě za tyhle ty starší žáky, hrál za Českou republiku, tak toho nechal. Takže jsem se přestal o sport úplně zajímat. Je mi to úplně jedno, to už nemá se sportem vůbec nic společného. Sport je zkomercionalizovaný, spolitikařený a vůbec se mi to nelíbí. Navíc podívejme se na ty, Pepiku, například byla Šarapovová ruská teniska, která by se převlíkla za nití, tak byla diskvalifikovaná za doping a podívej se na Serenu Williams. Jo. Takže no přestal jsem se o to zajímat. To je vždycky dvojí metr. To je přesně tak. To mě přestalo bavit. Mně se líbilo heslo Pierre de Coubertina, Tyrše a ostatních, ale to, co se z toho stalo teď. A navíc jsem se dozvěděl, veškeré olympiády ovládá BlackRock. Kde se budou to dělat, kdo tam smí dělat, všechno to ovládá BlackRock. Plus ta příšerná expanze, řekl bych, dopingu všeho druhu, ano. Který ruinuje zdraví a životy těch lidí tak, že mnozí kolem 50 jsou úplně odkecané. Ano, přesně. A umírají často za krutej podmínek. A navíc mnozí z nich ani nevědí, co to s nima prostě ty šedíři jako vyvádějí. Oni to netušejí, co do nich zajedy. Takže to je na pozvracení, souhlasím. Tak jdeme dál. Dobrý den, jste obaznaný historie. Bral někdy Západ Československo a nyní Českou republiku jako rovnocenného partnera? Víme taky, co pro nás Angličané chtěli po válce proplatit. Pepa z Ostravy. Tak Pepo z Prahy, prosím. To je skvělá otázka. Skvělá otázka. Doufám, že nepřistoupí nějaký orgány činný v řízení nebo někdo, když teď řeknu, jak to je. Nepamatuju si, že by s námi někdo takhle zacházel. Za těch 20 let, kdy byla naše republika samostatná, to byl velká zásluha jednak vlastenců na masovém základě a samozřejmě vrcholných politiků Masaryka, Beneše, Štefánika a tak dále. Ale teď konec konců druhá polovina 30. let ukázala, jak se na nás dívali, co jsme pro ně byli. My jsme pro ně nebyli rovnocenný prostě partner a tak dále.
A pojďme z toho vyvodit rozumný závěr pro dnešek. Já neříkám, že vše v našich vztazích s východními partnery bylo jako na 100% OK. Nicméně teď tak řeknu natvrdo jednu věc. Já jsem se jako mladý kluk účastnil třeba porad tajemníků vládou ústředních výborů komunistických a dělnických stran socialistických zemí. Já seděl jsem i v redakční komisi díky tomu, že jsem znal nějaké jazyky a podobně. Když ta Moskva prosazovala něco, řekl jako první, a potřebovala to jako rezonovat u spojenců, nemusíte mi věřit, ale byl jsem u toho. Dělala to neuvěřitelně v rukavičkách. Neuvěřitelně v rukavičkách. Tam nebyl žádný brutální nátlak. A když to naráželo, tak se k tomu vrátili a znovu to posuzovali a tak dále. A pokud je o ekonomickou bázi, řekl bych, našeho vzájemného styku nebo vztahu s východem, tak já vždycky dokážu naštvat, přivést do polokřeče nějaké lidi, kteří mají plná ústa toho, jaký jsme byli koloniální závislosti. Říkám, ne. Sovětský svaz byl naší kolonii v ekonomickém směru. Jak jako? No tak to je jednoduchý. Sovětský svaz mohl dodávat ropu, plyn a tyhle ty suroviny za světové tržní ceny, kamkoliv by si usmyslel, a rádi by to od nich kupovali. Zatímco my jsme, já teď říkám takový blbej příklad, boty z Bardějova, to možná nebyly úplně špatné boty, no ale ve Švýcarsku bychom je asi neprodali, jo? Nebo v západním Německu. No a sovětský trh byl bezedný z tohoto hlediska, mohli jsme je tam prodat a byla to vzájemně výhodná prostě spolupráce z tohoto hlediska, kdy my jsme tam dodávali něco, co bychom mnohdy neuplatnili na nejnáročnějších trzích, zatímco ta Moskva dodávala k nám komodity, které by na nejnáročnějších trzích uplatnila a za mnohem větší ceny. Tak to je jednoduchá matematika. A tím neříkám, že se máme za to někde klanět nebo něco na ten způsob, ale ať už přestanou, tak zprostě lhát, když se to nedá poslouchat. Já bych k tomu dodal k Pepovi z Ostravy jenom jednu věc. Po Mnichově v 38. roce přilétl Neville Chamberlain na letiště v Londýně v Heathrow a mával takhle papírem a říkal, zachránil jsem světu mír. A když v tom parlamentu anglickém se optali, že obětoval Československo, tak on povídá, zeptejte se lidí, kdo zná z těch lidí Československo. Nikdo, teď ani nevědí, kde leží. A kvůli takový malý zemi bychom měli hnát zemi do války. To řekl Neville Chamberlain v britském parlamentu. Takže takhle se na nás koukali jako na v podstatě. A dneska, teď se na to podívejte, oni si do dneška ti nabubřelí západňáci myslí, že tady žijeme na větví, na stromech. A nejvíc mě může úplně rozzuřit, když se nenechám, že jo, Pepo, když mluví třeba o Rusích, že žijou v zemliankách a o Číňanech, že žerou jenom rejži a nic jiného neznají. Oni, kteří jsou dneska Číňani na špici kosmického programu. Na špici. Tak co to je za hlupáky, co tohle to říkají? Takhle se na nás dívá ten západní svět. Jako na domorodce, na který jsme se koukali my kdysi v Africe. Máš na to pravdu. A teď, kdy je ve velké krizi a ta krize bude narůstat, tak samozřejmě se bude snažit hojit na náš úkor a k naší škodě ještě víc než doposud. A kdo má hlavu vymitou, mozek vymitý, schématy typu, že jedině na západ a tak dále, tak uškodí naší zemi neuvěřitelným způsobem úměrně tomu, nakolik má nějaký podíl na moci. Prostě to je velmi závažná křižovatka, na které stojíme. Tak velmi zajímavá SMS-ka, Pepo, od Evy z Prahy. Zdraví nás. Dobrý večer, pánové. Zdraví vás se vás z Moravy. Jen mám informaci, kterou mi sdělila moje babička, když ještě žila. Ona pocházela z Valašska a prý přes ně přešly všechny armády během druhé světové války. Němci si prý brali slepice, slepice, krávy, prasata. Prostě všechno k jídlu. Rusové prý zase brali věci technického rázu, jako hodinky, já dodávám kola, to taky říkala moje maminka, že jí ukradli kolo, Rusové.
A nejhorší prý byli Vlasovci, protože ti znásilňovali a ještě prý nechali těm děvčatům různé nemoci, jako třeba svrap. Tak to je jen taková informace pro vás. Děkuji za pořad a přeji hezký večer, Eva. Děkujeme, paní Evo. No tak, já si těžko dokážu představit, že bych se mohl zlobit, byť by mi to asi vadilo. Kdyby přišel sovětský voják, který prošel s klem prostě té války a nějak by dostal zálusk na nějaké hodinky prostě a já bych o ty hodinky přišel. Já bych si nutně musel uvědomit, že ten kluk možná přežil s zázrakem někde a teď prostě nemá ty hodinky, tak si je vzal. To kvůli tomu spáchám sebevraždu nebo co, Ježišmarja, to prostě. Teď se musí, člověk musí srovnat prostě, o co šlo jednomu druhému, co ty lidé zažili. A potom se vraceli domů do zubožené válkou, vypálené, vyrabované Germány země. No tak některý prý měli třeba troje ty hodinky na ruce. No Ježišmarja, tak mám se zbláznit, prohlásím je kvůli tomu za zločince. Teď. Snad pro Boha buďme soudní. Bylo to celkem logické, protože tam pocházeli hodně z těch vesnic a hodně z různých dalkých, tam ty hodinky běžný nebyly, jo, takže se to dalo celkem pochopit. Ale další dotace, nebo další SMS. Dobrý večer, pánové, objevuje vaše znalosti historie. Děda vyprávěl, že první Rusové brali hodinky, ale pak říkal, že přišla elita, ta už to nebrala. Kdo byli ti první? Neslyšela jsem, že by nás bombardovali Rusové, ale za to vydatně západní spojenci, a to i civilisty. I dům, ve kterém žil děda s rodinou, byl vybombardován. Proč to dělali? 26. dubna 1945 bylo osvobozeno Brno. Leč nezachytila jsem o tom ani nejmenší zmínku. Oba vás moc zdravím, Blanka T. z Brna. Tak paní Blanko, já se teď omlouvám Pepovi Skálovi, já jsem to zaregistroval krátkou noticku, že si Brňané vzpomínali 26.4. na osvobození od nacistů, nikoli od Němců, od nacistů. Tak jsem to zachytil. Pepo, prosím. Kratičce k těm bombardováním. Přijde doba, kdy se bude mluvit mnohem objektivněji a bez zábran o věcech, pro něž, kdyby je spáchal někdo jiný, třeba Sovětský svaz, tak je máme na talíři každý den. Vemte si třeba to znamená ty masivní útoky na civilisty. Bombardování Drážďan, klasický příklad. Jo? Hamburku. Kdy ten Churchill, Hamburku a tak dále, kdy ten Churchill bez zábran říkal, že to je teror prostě, který má ty lidi odzbrojit, tu veřejnost úplně odzbrojit, aby se vzdala a tak dále. Hamburg, Drážďany, 150 tisíc, často no, strašné počty. No a popravdě řečeno Hiroshima a Nagasaki, to je jako pardon. Jo? Tak je to jediné použití jaderných zbraní v celých dějinách. To, že jeho hlavním cílem bylo vyvinout nátlak na sovětského spojence, aby jako se bál a tak dále. Za další, že dalším cílem bylo v podstatě neutralizovat nebo do jisté míry negovat obrovský postup sovětské armády na pevnině prostě proti japonským silám, která dodržela přesně prostě závazek z Jalty a rovné 3 měsíce po skončení války v Evropě spustila prostě útok na Japonce. A ty žvásty o tom, že jako kdyby nehodili ty jaderné zbraně na Hiroshima a Nagasaki, že by válka trvala ještě rok, že by přinesla 1 milion amerických obětí a tak dále. To je dávno rozcupováno jako alibistický blábol. V té Hirošimě byli mimochodem i američtí váleční zajatci a ta Amerika je obětovala. Ona věděla, že tam nejsou žádné velké vojenské kapacity a že tam jsou dokonce jejich vlastní vojáci. A přesto tam to prostě tu bombu hodili. Já si myslím, že je nejvyšší čas začít bavit i o těchto věcech, protože svatoušci liberální, kteří rádi kádrují někoho jiného, si musí zamést před tímto prahem. Já bych k tomu měl taky spoustu informací, jak to všechno bylo, protože jsem si to taky studoval, ale aby má pro nás už tlačí čas, už máme 9, tak poslední otázku. Dobrý večer, pane Skálo. Co je pravdy na tom, že USA a Německo doposavat od druhé světové války mezi sebou neuzavřeli mírovou dohodu?
Děkuji za odpověď, Tomáš Vysočiny. To není o mírové dohodě, to je o tom, že v roce 49 květnu předali Spojené státy a Británie a Francie svoje, řekl bych, zadu svých okupačních pravomocí nad západní části Německa do rukou Adenaurovy reprezentace. A Německo je dodnes, byť to nikdo takhle neříká, v podstatě jaksi okupovanou zemí, to bych to někde řekl nahlas, tak se zbláznějí všichni. A v tom květnu roku 1949 byl podepsán takzvaný Kanzler Act, tedy dokument, kterým se Německo zavázalo, západní, že každý nový kancléř, když než se ujme jaksi úřadu, tak podepíše závazek, že cokoliv budou Spojené státy považovat za otázku svých životních zájmů, musí napřed s nimi konzultovat a může to vykonat teprve poté, co dosáhnou shody. Takže mírová smlouva to není, je to diktát, prostě, který mimochodem to platí minimálně do roku 2049, tedy 100 let, podle některých zdrojů dokonce 150 let do roku 2099. A dlouho se říkalo, že to je nějaká konspirační teorie, pak ale napsal, už končím, šéf velké německé tajné služby MAD, memoáry někdy v roce 2007, on se jmenoval Komosa, Gerd Helmut, tuším Komosa, a tam napsal natvrdo, že tohle všechno je pravda, že to má 6 originálů a že se jeden ztratil a tak dále, nebudu zdržovat. Čili mírová, tam nejde o mírovou dohodu, tam jde o to, že prostě Německo bylo poraženo a takto se s ním zachází v podstatě dodnes, byť vnější fazona toho všeho je jako na první pohled velice demokratická. Já jsem taky četl, a dokonce v německém tisku oficiálním, že psali o amerických vojskách jako o amerických okupačních vojskách na území Německa a jejich hlavním cíle v Rammsteinu. Jo, takže jsem taky četl, že to podřízení se, ještě poslední informaci, každý kandidát na nového kancléře, platilo to o Merklové, platilo to o Scholzovi, než byl schválen Bundestagem, tak musel jít ze Spojených států na kobereček, aby si ho proklepli, jestli vůbec tím kancléřem smí být. To se děje od Adenaurovy doby. Určitě, tam jako hovoří to nějaké suverenitě jejich smíchu a popravdě řečeno, jestli celá německá reprezentace musí mlčet i k takovému děsivému prostě útoku na ekonomické a sociální a finanční zájmy Německa, jako nechat vybuchnout plynovod pod mořem, no tak i poslední hlupák, pokud není fanatik, pochopí, že tam není žádný rovnoprávný vztah. Takže, vážení posluchači, to bylo dnešní povídání se skvělým historikem Josefem Skálou, vždycky, protože já mám rád historii taky, tak si vždycky na tu historii s Pepou rád vzpomenu a slibuju vám za sebe, že si někdy s Pepou můžeme udělat zase nějaký ten pořad o historii, protože česká historie, nejstarší i mladší, česká historie stojí za to, abychom ji tady především těm mladým připomínali. A vy starší, protože ti mladí nás asi neposlouchají, tak to předávejte, to, co se tady dozvíte, těm mladším. Ať si to vyhledají na Google, tomu oni rozumějí. Pepo, děkuju moc. Máš to pravdu a je to čím dál tím lepší nápověda k dnešním dnům ta historie. I proto se budeme takhle scházet. Děkuju za pozvání, Vláďo, hezký večer. Já děkuju, že jsi si nás udělal čas a všechno nejlepší a všechno dobré taky přeju. Dobrou noc. Dobrou noc. A jenom malá informace pro vás, vážení posluchači. Vzhledem k tomu, že Svobodné rádio je otevřeno všem, kteří mají zájem, kromě některých, s kterými se nechci bavit, tak zítra budu mít tady pořad s předsedou klubu ANO pražské organizace, panem inženýrem Ondřejem Prokopem. Takže zítra se tady budu bavit s představitelem pražské ANO. Zatím se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc.